líšky, tady je Azo 99, dneska jdeme natáčet takovou jednu hru dobrou. A tohle máme auto, máme lepší auta, máme si vylepšovat. Koupil toto, teraz mám toto. Jdeme začat, asi začneme s tímto, uvidíme jak to dopadne. Pojď. A já jsem máte líčky, dneska je pondělí, dusím video, já vím. A mám 19 odběratelů, to díky líčky, to díky, to jsem rád. Totálně. Mohlo být a méně. Mohlo být a víc ty odběratelů, a nevadí. Já prežiju váš. Dneska to musíme vyhrát. A dajte mi odběr, like. Vám se to líbí, dajte odběr. A jak se máte líšky? Škola skončila. Dneska je pondělí. Blbá škola, já vím. Vám se nechcelo jít do školy. Přiznajte se. Já vás dobře poznám. Len i vás. Chcete hrát Roblox a Minecraft, další hry. Mám se nedělu ráno, se vám se stávat do školy. A nevadí líšky, nevadí. A já se mám dobré. Ještě možná určitě dneska točím ještě 1, 2 videa určitě a 3 o 4 a padá mi dobře strašně, ale ne. Ještě jedna hra, dáme jednu hru. Dáme toto, dajme toto. Dáme tam toto auto, toto. To vybereme. Nevadí, jdeme. Dobře. A jdeme líšky. Musím být prvé místo. To bude asi. A jedeme. Já zdal boost a musíme to dát dneska. Teraz mám challenge, nemůžu nabůrat. Možná budu natáčet Farming Simulator, možná vedlejší kanál, uvidím, lidičky. Já se vám to bude líbit, já vím, vás nebaví Farming Simulator vůbec. Já ty zhlédnutí vidím, o mě se grsat. Strašně, já nechápu, jak to vám nemůže bavit. Koní šopa, to je jednoduchá hra, já vás nechápem někdy. O já dobré, nemusíte to pozerať. Potom mi napište do popisku, co chcete ještě vidět, jaké hry mám natočit a uvidíme. Vedlejší kanál vyjde z oného něco, určitě vedlejší kanál něco dám. Asi Mike Koník. Jo, znova. Nevím, co dám. Uvidím. Líšky. Uvidíme. Uvidíme líšky. Co vám se bude líbit, to tam dám.
Uvidíme, lížičky. Uvidíme. Teda sa snažím dosáhnuť úplne do konca. A vyhrať. Skoro to bude. Možná to nebude najlepší čas. Byl to dobrý zhruba. Mohol byť. Jakmile horšie sa si počkajte. Tam to stopnu. Pokračujem lístky. Ešte možno dám koľko to som. Ešte jedna hra bude. Kúpime týto. Yes. To bude lepšie. Dáme tohoto. A tady toho vůbec nebudu prestríkovať a pomaly. Ideme. Dáme napríklad toto. Vidieť, jak to zvládneme. Uvidíme. Lídičky. Posledná hra a budu končiť. Bylo prestávka a to nebylo také dlhé video, to bylo také kratší a mohl to dát na YouTube. Bude to ľahší stříhání, budu to stříhat. Najlepším stříhacím programy na světě. Vlastným. Já vždycky mývám. Skoro! Líšky. Tak. Ja sa máte. Skoro. Jejda. Matka Maria, nebí. Jejda. Ja to neudržím. Kokos. Tak. To dáme. Neměl kríšat. Boží si. Kodník, jdu pomalý. Stará babiška. Jde do Lidlu. Jedu, dedek zjistí způsobí stavební náš. Dobrý šá. Budeme další. Lepší to nedám. Vás sa lúšim, čaute lídičky, končím toto video, dajte odber, like, sdílejte to všetkým a dajte odber, čau.